Já jsem Terka. Ahoj, já jsem Bára. A vítám vás u mýho třetího videa a už dvakrát s... Bára! No a dneska to bude jak nejít do školy. Takže doufám, že se vám bude líbit. Zatím páčko. Dneska je ta písemka, ježiš, já jsem se neučila. To si ze mě děláš srandu. Ne! Rychle musím něco najít na netu, net. Tak, cože? Dát si na mandle led, kosky ledu, abych měla angínu. No to ne, to je hnusný. Ještě, já musím být zítra, teda příští týden zdravá. No tak to jako fakt ne, ty vogis, no. Budu muset hledat dál. No tak hledáme dál. Cože? Sníst křídu, abych potom zvracela? No to teda ne, já příští týden musím být fit. Bohužel, budu muset jenom simulovat. No jo, no. Máma mě za chvíli půjde vzbudit a já se bojím prostě. No tak jdu si tu moji barunku vzbudit. Báro, vstávej, je škola. Co je? Je škola. No co je? Mě je špatně. Tak chci zůstat doma? No, jo, chci. Tak kdybys něco chtěla, tak jsem v obýváku, tak když tak řekni. Jo. Jo, tak ahoj. Ahoj. Je, volá mi Klárka. Natáčíš. No? Cože? Ona ta písemka nebyla. Si děláš srandu? No, dobrý, no. Čau. Takže tady to byl konec našeho videa. Doufám, že se vám líbilo a zatím páčko.